To nikdo po to nechce, aby spočítal. A však v pohode, čo má to viac? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Blížíme se k temnému lesu. Obejdeme ho nebo projdeme skrz naskrz? Šest, sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 9. dva, tři, čtyři, šest, kolik jsem měl? 4. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jeden, dva, tři, čtyři, 10. pět, šest, sedm, kam přistáváš? Mně stačí, že počítám zlomky, kurník. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počkej, počkej, kam? Ne. Jasně, máme problém. Tady je konec, tady je řeka. A potom je všichni to prdele dlouho. Ale look at these mountains, it look fucking beautiful. A vítejte u videa Počítáme se sexem. Mimochodem. Jak se žijí? Jeden, dva, tři, tady pět, tady sedm. Jeden, dva, tři, já se tím, že mu nemrdne. Oh shit, here we go, oh fucking hell. Rix is not a fucker, yay. It bloody fucking walking, you fucking slack. And how to speak English with British fucking accent? Oh my god. Fucking desert. We can now build the LLM, yay. I'm going to fucking cross this shit. Nice. And now it shall be the end of this war. See you later. Okay. Here we fucking go. Okay, 20, 63. 20, 63. To je než ta věc, než ta zrudnost přijde, tak já to půjdu pryč už. No, přesně půjdu si pro večer. Mám svíčku. Dož. I hate fucking desert.
Oh, is it dead? Because it's a little more boring. I'm back. Jsem se vzal z Čínu, víš? Made in China. Já jsem skoro z tebe zapomněl počítat do 7. Cože? Já jsem skoro z tebe zapomněl počítat do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh god. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bloody hell. 2, 4, 5, 6, 7. Ty králíci, jak se tam rozplácli. Je to váš spectator? Ne, stavím most. Jak křivý vola. Tak je, nahrán 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seru na to. No. Vždycky to fakt dělat nebudu. Teď jsem ti říkal, že tady musíš. A když je to křivý? Je to křivý, když tady pořád rovně. Kde jsou ještě lampičko? Kurva byl. Co se zakuskal? Kde seš ty, Magore? Daleko. Aha, on už je tady. Já byl ve městě. Já byl ve městě. What the fuck, dude? Udělal jsem rychlejší možnost. Vemem to skrz tu poděnou poušť, než přes ty poděný lesy. Že? Uděláme takovou menší zajišku, protože se mi to nechce brát skrz tu, ty prokletý lesy, takže to vemem skrz poušť. No ne, to je rychlejší, protože ten les je takový, nevím, se, to bych musel udělat tunel. Jo, tak jo. Já co? Udělat tunel. Ale už, když už jsme stav v poušti, Zerichy. To je jedno. Ale tak časem tam můžeme udělat křižovatku. Víš co? Jo, no. Tak jde, to dopadne jak D1, ty rozkopaný 30 let. Ano. Já bych potřeboval ještě vysvět pod furt toho hlavního moderátora. Pořád nechápu, co budu dělat, jako když ho mám. Jo, a dokonce zbytek admin týmu... Jo, to počkej, zbytek admin týmu se divil, proč jsem ti dal jakoby vyšší roli než mají vodní. Řekl jsi něco, co ti možná překvapí. Co? Že jsi spolehlivý. Cože? Jsi tak hodnej na mě. Někdy si říkám proč. Jako... Musím uznat tohle, co jste se uznat. Oh. Že je to... taková menší drda. Menší? Kvůli mně se stalo pár trošičku věcí. Je, pár. No... Vůbec nemůžu za to, že se tě smazala arma, vůbec nemůžu. Za to, že se asi 70krát musel kolem ní řešit, to jo. Jsi žádný kamarád. A já jsem rád, že to natáčím. Na. Jo, celou dobu. Na. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky
či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.